Takže já vás vítám do dalšího videa a dnes tady máme zase Laru. Dneska teda rovnou začínáme s tím, že pokračujeme v tom vedlejším questu, kde jsme minule skončili. Něco oni uvidějí, když ho zabiju. Počkáme, jestli trošku neodstoupí. Nebo není to nějaká lahev, nebo něco takového, že bych ho odlákala? No, přilákala naopak. Není tady nic, takže já budu se tak natvrdo tam s ním bojovat, jo, mi chci říct. Nebo nemůžu ho obejít třeba? Že půjdu fakt jako tiše. Aha, oni spinkají, jo takhle. No jezisky. Počkej, nesí po mně, ne, brácho? Správně, let's end this. Ach jo, jsem myslela, že ho jako můžu zabít ve spánku, ale on se dřív probudil. Tak nic, fail, no. Ze mě profesionální zabiják asi nikdy nebude. Tak, máme tu něco dalšího? Asi ne. Psst, tady, no, nekecej. Bum. Pojďte u mě vás furt vyslíchají, co? Šmejdi. Počkej, co? Já jim chci pomoct, Laro. Funguj. Laro? Tak, dobrý. Výbor, výtučně. Tak. Myslíš, no, můžu, dobrý. Tak. Hej, jako třeba, aha, děkuji, nebo ne? Excuse me. Alright, stay hidden and keep moving. What the f... Dlužíme tě naše životy, správně, tak, děkuju. Trošku úcty, ne, tady k zachránci. Jste mohli schnít navždycky. Na začátku neřeknou ani ahoj, jakože, máma volá na oběd, chápeš? Bude perníček, tak jdem. A jenom, že, co? Your help is greatly appreciated. To jsem ráda. We know these lands, but there are fewer of us every season. It's a good thing you're on our side. Thank you. Prosím tě, neboj se. Teda co? Děkuju, že mi tak věříte, haha. Počkat, co? Nechcete jít se mnou, čauši? Ne? Hej. Nemíte líst? Aha. Nebo, počkej, ty nechcete jít s náma? Jako, nechceš, co? Já nevím, proč nechtějí jít? Nebo to mám jako zničit? Nebo, potřebujete nějakou special cestu? Nebo... Nebo s námi jako nejdou? Nevím už. Asi nejdou. Takže jdem zpátky. Tak vidím. Asi jo. No, dobře, to jdem. Když o něj teda nějak nejeví zájem. Ok. Tak. Přejeme luk, akorát si nevím, kam se to napichuje. Kam se napichuješ? Sem. Dobrý. Má slepá trošičku, klasicky, slepá natka, to známe. Tak, oni pořád nejedou, tak doufám, že se tam jen tak objeví, z ničeho nic. Tak. Jdem rovnou. Utechni si, Laro. Neboj se toho. Jo, joži, oh, to bylo přesně mezi nohy. Koho to zabolelo, pánové? Jako, nebudeme si lhát, jo, ono to bolí je holky, jo, ale... Chápeme, že vy asi prožíváte větší bolest, ale tak... Tak, kudy tudy do Betléma, tudy. Moc velká oblast je tady. A koukám, že minule jsme objevili, nebo jsem objevila další kešky, takže, nebo mince. Takže to budu muset prozkoumat celý znova, ale to nevadí, si mě se nějak tak počítala. Hlavně pojďme tady už ten vedlejšek. Já už ani nevím, jakou odměnu za to dostaneme, ale... Ano. I found your warriors. They're alive. I'm starting to think it's not an accident you came to our valley, Lara Croft. You know we cannot offer you much, but I hope this will aid you. Co s nám dal? Kreditu, super. Máme kreditíky, why not? A teď půjdeme ještě vůbec za Titan vedlejša, když už jsme u toho. Nevím, na co nám je vůbec to vybavení, ale to vůbec nevadí. Všechno, co je zadarmo, se šikne, to si pamatujte. Tak, trošku si tady zahrajeme na asasína, předvedeme se před ním. Ano,
The cave is clear. If you head there now, you'll be safe. Thank you. Here, take this. Damn it. Jacob told us to protect you, but you weren't the one who needed it. What the fuck? Jacob řekl, že... Že mě máte chránit? Ty seš ten, co tady leží na zemi? A já jsem ta, co ti vystřílela vlky. Halo, excuse me. Dobře. Speciální druh vybavení, blablabla, chová schopnosti... Dobře, přidává se to automaticky. To jsem chtěla slyšet. Mise dokončena. Skvělý. Více misí. Co později, mise jsou dostupné až do dokončení hry. Dobře. Tak jo. Takže už tady žádný vedlejšák není. A tady je bedna. Který jsem si nevšimla. Proč jsem si nevšimla ty bedny? Pojďme zkontrolovat bednu ještě. Nebo já jsem neuměla otevřít, nebo... No tady ještě jedna. Wait. Já jsem si to říkala, že tam se dá projít, že jsem to viděla. Jo takhle, já jsem slepá. Takže já jsem minulý díl tady procházela, abych zjistila, že jsem vlastně úplně... Trtýlko, jo, slušně řečeno. Že se tam opravdu dá projít. Já bych přišla o luk, kdybych si toho nevšimla. O luk. Chápeš? To je, no, můj bože, co je tohleto? Jo, to je ten akorát, který my nemůžeme ještě, protože nemáme to vybavení. Pro tu truhlu asi já skočím někdy jindy, abych nezdržovala. Takže se přesuneme sem. A budeme pokračovat babou Jagou, asi. Ten vedlejší, jak jsem teda mohla dodělat minulý díl, ale to jsem nemohla vědět. Takže nevadí. Teď ten díl vyjde hned nějak taky tak kousek od toho. Jelikož já si to předtočuju si to. Tak. Abyste měli co nejvíc dílů, jelikož teď mám doma chvilku sama, takže si to chci takhle přetočit, když je klídeček a tak dále. Takže doufám, že máte radost a že vás Lara baví, protože mě rozhodně taky. A jo. Škoda, že jsem si teď tu hru nezahrála dřív. A strašně se těším na tu novou, kterou chci streamovat, protože prostě, chápeš, já určitě mám takovou tu chuť, jako že bych si to zahrála. Ale prostě není ten klid, nebo není ta až taková velká nálada. Vlastně, když já streamuju, tak si hodně zvednu náladu, když si tam s vámi povídám a tak dále. Takže je to takový jinačí než natáčení. Musím říct, že mě určitě streamování asi baví víc než natáčení. To rozhodně. A neříkám, že by mě natáčení zase nebavilo. I'm at the base of the old Soviet mill. I'm making my way to the mine entrance at the top of the facility. Can you meet me there? Ne. I'm on my way. Mám úkol s babou, takže nemůžu. Musíš počkat, Jacobe. Mám tady moc práce, víš? Tak, tohle si potrhneme ještě. Pum. A doufám, že tady ano, asi říkám, kdyby tady nic nebylo, tak by to bylo trapné, že? Tak. Já koukala jsem, že to máme zase další dovednosti body, takže pak si tam zase něco naházíme, ať je sranda. Oh, ok, tohle potřebujeme, tohle je přesně to, co chceme. Another sculpture. To, ok. This one looks like a game. Ok, něco tady zkoumá. These pieces look familiar. I know I've seen something like this before. To je skládačka, ne? Že tohle jakoby vlastně vezmeš a musíš to poskládat tak, aby ti to tam vyšlo. A bude to mít určitě několik řešení, jakoby. To je hustý. Takovýhle hry tu jsem jako malá měla moc ráda. Co mě to bavilo. Bum. Tak, jak se dostanu tam, kam potřebuji? Přesně tam. Jak tam zničit? Výbušninou? Ale já nemám žádnou plechovku u sebe. Já potřebuji pokračovat v tom questu s tou babou. Ona nás tam nechce. Si ani nedivím. Víte co? My to přeskočíme. Kašlat na to, správně, my nepotřebujeme dveře. Aha, my si ty nakotvíráš z druhé strany. Dobrý vědět. Tak, aspoň máme zkratku. To se určitě bude hodit. Vidím tě, bedničko. Neboj se ničeho. Nebudeš osamocená. Jeden šroubek, kámo, vždycky z té krabice. To je šílenost, ne? Pořád nemám tu zápalnou věc, takže nemůžu nechat schořet ty. A já to zase budu hledat všude ty vlajky. Och jo, nevadí. Tak, kam já potřebuju?
jsem skočila z toho vlaku, já doufám, že tam jako nepotřebuju. Máte, abych se někam dostala, snad ne, to je blbost, ne? Doufám. Kde je tam? To je tady ta budova červená. Takže někam, někam tudy asi. Ano, tady vidím. By mohlo být ono. Ne. Kdy? Takže bych měla skočit na vlak. Jako by not, jo? Hm, dobře. Jo, přesně jsem potřebuju. Výtučně, výtučně, to je ono. To je ono, kam já jsem chtěla. Šup. Jo, počkat, to si ještě vyberu. Jam. Ne. Dobře. Nápoje, to se mi taky líbí. A jdem na to. Found it. I'm mixing the ingredients now. Any word on the patrol? Jako ve vzduchu? Skupěkně. They're on the move. Oh. Where are they now? They're... Oh no. They're headed straight for you. Yeah. I'll be able to sneak past them, but it's probably too late. Sorry, Laura. Damn. Pohodě, nevypadá to jako nějaký problém. Tohle chci taky nechat schořet. Nemůžu? Prekvančic. Se vylečím, jestli je to možný. Není. Nepotřebuji co léčit. Moc bych se léčila tak. Jako s tím, jo, dobrý, si říkám, že tady byly jenom dva, to by bylo nudné, že? Tak. Je tady strašně moc věcí zase na sbírání a toho všeho. Akorát kam já si potřebuji. Já nemám žádný quest, já prostě musím vystřílet, tak jo. O, počkej, hoši. Uklidněte se, jo, zase. Jo, aha. Pšt. Pojď sem, já potřebuji hlavičku. Aha, tady, já jsem slepá, další hlavička. Ježišmarja. Pavadlora. Jsem úplně... Skrápečku na ten vlak. Pum, tak sorry, moc dlouho jsem mířila. Tak, pojďme ji vylutit. Ano, jdem na to. Dobře, tak asi Lara ne, ale já jo, podporujeme. Tady se fudolí. Dobře. Kde je fudolí přesně? Kde zpátky do tohohle údolí. Jo, tak já se radši přemístím, to bude rychlejší. Myslím, že taky věci tak existují. Kdyby se to muselo jít ručně, ty jo. Přádně nevím, jestli by to šlo. Asi jo. Chudák. For chasing what I thought were fairy tales, I had no idea. I keep telling myself that I was young, that I couldn't understand, but I still lost him. And now, for some reason, I feel more connected to him than I ever did when he was alive. He never got this far, but I know he's with me. Mm. The divine source is here, and I'm going to find it. He knew that it could change the way we understand a human soul, that it could change the world. But he's gone now, and I'm the only one left who knows he was right. Oh, třeba otravenější vojno, to teda sice nepoužívám, ale tak, aby se neřekl, že? Tak. Tiché šípy, dobře, jdem na to. To jsme vyrobili, tak. Se tady jenom přemístíme, ještě kouknu na zbraně, ale tady asi nebude nic z toho, když tak necháme na potom. A teď jdeme se rozhodně vedle. Rychlý přesun. Šup. Ano. Já nevím, kolik jsem začala natáčet, takže nevím, jak ten díl bude dlouhej. Jakových 20 minutek bych to ještě viděla. 10 minutek rozhodně. A možná zkusíme dodělat tu Babu Jagu už a pak to ukončíme. Dneska jsme to, nebo ne dneska, já jsem toho dneska stěhla hodně. A nevím, se teda mě tak ty dva díly za sebou, uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Jinak je zajímavý si dole pročítat ty věci, které se tam píšou. Je to ten průběh toho dění, kde byste zapomněli, jakoby, co se děje. Což je přesně pro mě. A co já tady potřebuji, kam já tady potřebuji? Já potřebuji až úplně zase dozadu, ok. Tak jdeme. Tady můžu vlastně projít takhle s krátkou. Ne? Je to zkratka? Ne, není to zkratka. Dobře. Nevadí, snaha byla. Tak to jdem proběhnout. Ale stejně nám tam zase něco bude dělat určitě.
got to make them count. Jo, Laro. Zvládnem to, jo? Žádný halušky teď. It's working, Nadia. Everything looks normal is the wrong word, but nothing like the last time. Good. I've made my own antidote and enough for Grandpa, if we find him. I'm on my way to meet you now. Okay, okay. Dobře. Takže už to vypadá rozhodně normální. A aha, je. Scarecrows, of course. Mhm, ale docela jako děsivý. Hodně děsivý. Bude to zajímavý asi teď vidět, jak to vypadá bez těch halušek. Halušky, halušky. Další. To je tak, tam probíhalo. My teď budeme kutat? OK. No, jako takovýhle halucinace já zažít, tak si asi budu rovnou hodit mašle. Protože já na tohle fakt jako psychiku nemám upřímně. Už jenom když jsme hráli Hellblade, tak to bylo jako sakra zajímavý. Tady se bude čutat? Ne, tady jsou... When the guilt Ivan. Working in the gulag became too strong, I would lash out. A stolen screwdriver, misplaced paperwork, futile gestures that would never balance the scales. One day, I was caught taking a stupid risk. Your grandmother, Serafima, she spoke up, took the blame. They beat her mercilessly. Okay. Tak, proběhneme to dále. Doufám, že těch mincí tady není nějak moc. Snad ne. My jsme tady nemuseli být dlouho. Trinity, jo. Lost the old man entering the veil. Lost Fisher. Lost Parker. Just gone. No trace. Can't trust the eyes. Seeing things. Corpses. Worse. Things that walk. So... Koukám, že ty taky trošičku přepli. Možná, no, nevím, jestli úplně, jo, Laro. Cít pesimista, tady už jsme určitě byli. Tak, doufám, že jsme teda nic nepřehlídli. A jdem za jiný. Za tou mrškou. A zajímá mě, jak bude vypadat teda ta chatička na těch... Na těch... OK, na těch pozorech. Happened to them. None of us have been in there in generations. Be careful. Even if your visions weren't real, that place is still deadly. Jasně, brácho. Rozumím. Ještě jsem slyšel, že se to tam zalesklo. Já určitě tady něco vynechám a stejně se sem budu vracet a budu nad tím brblat. Jo, tady jsme minule fakt bojovali. A fakt to byli vlci, evidentně. Budeme bojovat zase? Nevím. We decided to wait until winter passed. We hid supplies. We made maps. We planned. I got her a work detail indoors. She helped me find ways to slow the grinding gears of the gulag. If I could disable a hydraulic lift, I could keep 100 men from one day in the mines. Cut the. Tak, další máme ten tam. Jaká přehrada? Ne? Jenom vlci, kdy to vypadalo, jak bylo i v těch představách. Jenom vlci? Jasně, Laro, kamo. Laro už se prostě nebojí asi ničeho, nebo já nevím. Ale tohle. Mě by zajímalo, jaký to jako dojde, že to ty lidi takhle uvidějí, když ona udělá tohleto a tamto, chápeš, jakože. Tak máme dvě místa, kam můžeme vylíst. Pojďme sem, protože se nás hra netáhne. Tak uvidíme, jestli tam není nějaký surprise. Jo, tady odtud jsme přišli. Idiot. Počkej, co pak tam máme? Nemůžu to zničit? Výzva! No jo. Tamhle je další, ne? No jo. Kolik jich je? 10, jo? Mám 3. Tak jsem se určitě rozhodně budu vracet, protože v tom lese jsem to upevněla a nechce se mi tam líst znova. Takže to udělám mimo potom kameru. Není problém, hlavně jsme si toho všimla, hlavně jsem si všimla, že vůbec tady nějaká výzva je. To je dobrý asi. Čak konečně už budou mít ty ohnivý šípy. To je vás sranda, ne? 3 šípky asi vezmu a jdem.
Tři šipky pro Ruženku. Tři šipky pro Laru. Tepíš to, okej. Určitě se tady budeme hrát, tak se, nad tím se tady budu lámat hlavu. Seznam. I'm up on the first of the ruins now. This doesn't look like a shrine. This was something functional. I see ropes and wooden gears. The founders built lifts elsewhere in the valley to move people or supplies between the peaks, but they've all fallen apart now. That has got to be what it is. See if you can make your way up to the top. I'll be right there. I'm in the canyon now. I'll let you know when I've arrived. Dobře, dobře. Musí se mi. It's dark. The others are out there. It's dark. I can hear them panting. Moments of clarity, but it's slipping, coming less frequently. We're sick, poisoned, something doesn't matter. Oh shit, to zní docela creepy. Tak, pojďme se nahoru, co to udělám? Shit, tady toho je strašně moc, zase tamhle vidím to. Já jsem se mlzla úplně zbytečně. Přijdu dolů. Jo, děkuju, dobrý. Laro. Já držím fakt šipku dolů. Nevím proč. Někdy upovnit, jasně, upevnit. Jasně, ale... Já se potřebuji podívat, kde co všechno je. Můžeš s tím posunout? Jakože s tím budu nějak jejbat? Ne. Vůbec. Vydrž, Laro, prosím tě. Potřebuji tady odčíhnout pár věcí. No, to taky se bude určitě k něčemu připevňovat. Nicméně... Chce, Laro? Zkusíme tohle. Tam nahoru je to úplně jedno. Ale ty krásu, ježišmarja. Tohle se hejbe. OK. To se, z toho jsem se nevšimla. Ne, ne, hejbe. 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 Dobrý. Když s tím pohnu teď, tak to nedělá vůbec... Dělá? Jo. Jasný. V tom případě já to takhle vyskočím, že jo? Aha. Aha, ono to nevydrží. Jo, takhle ty hady. Chápu, to jsem nechtěla. To potřebuji udržet tyhle tý fázy. A tady ty. Tady ta se taky může zvednout. A ta se zvedá na tuhle, co je určitě tady. Že? Akorát to mi přijde, že by to mělo být jakoby spíš tam odsuť. Víš, jakože. Ne? Já se tyhle těch zase budu tak strašně trápit. Tak strašně moc, aby se mi zase budete tak strašně smát. Můžu to upevnit na něco jiného, jakože tady tu věc. Asi ne, ono to na nic jiného ani kromě tohohle nejde. Tak nevím, jestli je to o rychlosti jenom. Nevím. Asi je to o rychlosti. Assemble bone. Musíme sem. Ne, nemusíme sem, musíme... Shit, já tady můžu plavat? Aha. Hold on. Co jsem nevěděla. Tak. Vydrž, Laro. Teď máme tady. Což já poštu. Blablabla. To nevypadá nic moc zajímavě. To si když tak stopněte. V té zimě. Já se divím, že ona se pro té vodě chce máchat. Blázen. Já nevím, co bych mohla jako... Můžu tam mít... Nemůžu tam mít dvě, ne? Nemůžu, no. A co když to přesunu? Jakože... Bych chtěla tohle, jo? Jakože bych to chtěla... mít prostě... třeba v takovýhle pozici. Jo? A že se teda od to... A že bych to připevnila tak, že by se to jakoby nehlo třeba. Funguje to tak? O můj bože, no je. OK.
Uvidíme, jestli se to chytlo dobře. Jo, vypadá to dobře. OK, tak takovýhle mechaniky jsem až nečekala. Hustý. Jasný, a teď bych to mohla jakoby dát sem. Ale nevím, jestli mi to bude k něčemu platný, bude? Tak, já jsem teda zpět a já jsem se rychle odběhnout. Takže já zkusím tu moji teorii, že to vydrží, abych tam vyskočila, jakoby. Když se tam dostanu na nějaký ten bod, jelikož ono to na chvilku prostě jakoby drží, takže bych stihla na to vyskočit, asi ne, a doskočit tam. Dobře, moje teorie vypadala líp. Počkej, takže. Nebo mám skočit z něčeho? OK. Přehlídla jsem něco? Jedno z těch lan, jasně, jako já se tam dostanu znova, to je... Dobře, Laro. Já se teda nad tím půjdu zamyslet a stříhnu vám to, ať tady nebloudíme takovou dobu, OK? OK, takže pokročila jsem tak, že jsem ty kladky otočila tak, abych mohla projít nahoru. A mně vlastně došlo, že máme jít sem. Já jsem myslela, že máme se dostat sem, ale pak jsem si všimla, že to pokračuje jakoby tamhle. Takže to uděláme tak, že to teď natáhneme úplně na maximum. A je to teda zase časově, že to dáme nahoru a musíme přeskočit tamhle na tu zeď, jak vidíte tu barvu. Tak klasicky tam musíme skosit, jasně, skočit. A jdem na to, radši už jde. No, dobrý. Já než se to stihneme teda, jo. Musíme, nic jiného. Nám nezbývá, jakože. Počkej. Jen tak tak. Myslím, že to bylo... Ochloupek. Jej, máme to tam. No, jasně, brácho, neboj se ničeho. Tak, zatáhneme to tímhle. No, ještě... Jsou hodný, že všude dávají ty provazy. OK, ona to fakt vypadá jak... OK. The witch has kept the lift running all this time. Looks like she even made a few improvements, but... I don't think those ropes will survive many more trips. To je ta berka Chloe. Two. I'd like to come back down eventually. Pokud znáte Life is Strange, slyšíte v tom dabarku Chloe? Já strašně moc. Já se pak zkontroluji, jestli je to fakt ona. Ale já jsem si furt říkala, že ten hlas se mi líbí a že mi to někoho připomíná, ne? Tak už vím koho, no. Jo, sorry, kámo, já jsem moc překvapená z toho, že... Sakra, kámo! To je achievementy, ne? Jdem na to. Jdem po ní, pětý čarodějnice. Nevím, jak dlouho natáčíme, fakt absolutně netuším, protože jsem musela prostě odběhnout a ještě něco udělat. Nicméně dokončíme tu Babu Jagu a určitě už dál nic jiného začínat nebudeme. Ach jo, holka. Počkej, nepokuj se. Tak. Last time I saw the lift, it looked nothing like this. What did you see? Just as the legend says, a house walking on giant bird legs, but without the pollen, it's just an old contraption. I'm sorry. I was so sure of Grandpa's story. She's Russian, someone who knew the myth well. Nadia, it's possible that your grandfather will know who she is. He was a prisoner in the gulag, you said. I didn't say that. Not exactly. Grandpa was a guard. My grandmother was the prisoner. Já si říkám, že ta babička jenom je ta Baba Jaga. And they brought her out to the Vale to help study something in the ruins. But then the witch came. Grandpa never forgave himself. Killing the witch won't bring her back. I understand. Let's just hope we can reach him in time. Já jsem si nevšímala během ty jízdy úplně tady těch věcí, já jsem trdlo. Tady je další. Ne! Tak. Ne, to je jenom, to je páka zase. Přemím. To je pro další trdla jako jsem já, že jsme se nevšimli těch. To nedošlo, že by to tady mohlo být po cestě. Přiznávám se. OK. Tamhle něco vidím. OK, tam určitě se dá skočit. Určitě. Shit. Dobře, tak to jsem zase nečekala, až tak.
buddy. Construction on the shrine continues. Možná jsme se sbírali úplně všechno. Úplně všechno z té baběgy. In the lower parts of the Vale, where we quarried the stone, we constructed an aerial lift to bring cargo straight to the shrine. With all of our success thus far, I... Okay, můžete se to promluvit, kdo nestihnu přečíst? Tak, a my jsme na místě, že? Pátý překlad řečtiny, okay. Já bych potřeba tu ruštinu, abychom odhalili ten, ale to nevadí. Tak. Ty s náma nejdeš, nebo čo? Není tady ještě nějaká tata? No tak. Nevidí, asi nevidím, škoda. Jsme mají všechny možná? Prostě prošli. Nevadí. O, děda? Ale... Nadia? How? It's the pollen. Here, let me. Grandpa, can you hear me? I tried. I couldn't save her. I tried. I'll stay with him, Laura. It's time. You only have one more dose remaining. Make it count. Dobře, já jdem na to. Souboj s čarodějnicí, konečně. Tak, to bude určitě od toho dědy. They put me with the other Russian prisoners. I could see the hate in their eyes. And I didn't blame them. Vyškodem nezořil gulak. I was just another instrument of their humiliation and degradation. I didn't tell them what I tried to do. Okay. Tak, já se tady posadím ještě, ona možná něco bude říkat, ale máme tady dovednostní bod, takže ho půjdeme i hned zneužít. A máme nové věci, to jsem přesně chtěla. Že si tam z dovedností hroší kůže, ok. to není nic zajímavého. A tady se nám odkryli. Mistr s lukem, ano, to je přesně. Nalezení speciálního šípu. To nevím, jestli jako nějak potřeba úplně. Intuice, jestli nedaleké relikvie, dokumenty přes stěny, jo. A vchody do krypt. No, pět, akorát já si asi vezmu to s tím lukem. Ne? Nebo tady se mi něco líbilo. Vezmu to s tím lukem klasicky, všechno na luk. Nebojíme se toho. Tak, a jdeme na boss fight. Let's do it. To bude ještě zajímavý asi, že? No jo, určitě to je. Tady se totiž máme vyzbrojit, víš, Laro? Má jenom je jak v Dina Parku, kámo. Je to ona. She is what we came here for. We just didn't know it until now. She is the center of the world. She can make the fall. Excuse me? Oh God, what has she done to them? Ona je úplně, kamo, jim úplně přeplo a že jí musí sloužit. Že tam budou nabíhat, že jo? My si tam budeme bojovat. Okay. Dobře, má to jako dobře promyšlení. To jsou ty kytky, že jo, zase. No jo, klasika. Haro. Dobrý jo, vidíš ty kytky, že jo? Už určitě jo. Dizzy, no, I need that last antidote. Tak šup, můj. Kam to je všude. Ok, musíš si vypít už? Asi ne. Tohle? You kidding? Ona rozlila poslední... Laro.